Radíme? Nazdar, Ondro, hele, jsi doma? Jo, jsem. A co děláš? Hele, nic zásadního, co máš v plánu? No, já jsem si říkal, že bychom si udělali takovou menší party. No to zní super. Fajn, máme co sehnat? Hele, tak to nech asi na mě, já všechno vemu. Dobře, já taky někoho vezmu, kde se potkáme? Víš ty co, tak já ti pošlu lokaci, OK? Fajn, dobře. Hele, Ondřej, já jsem si říkal, že bych... Ondro? Aha. Fajn. Hezká. Tak moc děkuju. Naschle. Nashledanou, děkujeme. Tak to je hodně cool. Nazdar, ahoj. Budu nějakou společnost. Jo, a taky báblínky. Ahoj. Ahoj. Čau. Hele, tak pojďte, jdeme vařit rovnou. Ty jo, docela tma. Asi trochu přisvítíme. Tak jo, přátelé, děkuji, že jste dorazili. Dneska si uděláme jehničí kofty, ale rozhodíme si pár úkolů. Hata, jestli tě můžu poprosit, tak ty bys trhala bylinky. Nikol, budeš loupat pistácie. Super, to je přesně pro mě. Co? Radíme, pro tebe mám úplně perfektní úkol, přesně napasovaný na tebe, budeš dolejvat víno. Vola. Hej, co jinýho, viď? A já obstarám veškerý krání. Kolik potřebujeme toho parmečána? Jo, dávej. Všechno dobrý. Nezapomeň na tvůj primární úkol. Neboj. Přidávám česnek, přidávám nakrájenou červenou cibulku, přidám koření, který možná jako může překvapit, to z kořice. Hej, proč se tuhle práci nechali na mě? A mi to dej. Ale já budu radši pít. Kdo potřebuje dolí? Ježiš, to pesto. Radíme. Ale bože, buď. Přátelé, moc děkuju. Jaký to je teda? Výborný, fakt. Výborný. Je to výborný. Já bych chtěl ještě říct, díky Ondro, je to jako vždy naprosto skvostný. Díky moc. A ten citron fakt je super, že? Že? Jste chválil, ale super, jo. Skvělá práce, holky. A radíme. Jsme šikovná parta. U koho se sejdeme příště? Možná společně? Co vymyslíme? Hezky. Pozor, a to je hozená Koriandr? rukavice. To je hozená rukavice, takže příště je Azie. Řekl bych, plácneme se na to, ale to asi už nechci.